se Zendesi s Rubinkou, už ji můžete znát z některých z mých videí. Je to mladá fenečka. Víte, co máme společný s mým psem? Nejvíc milujeme čas strávený u koní. Když nechám Rubinku doma, tak strašně brečí a vždycky uteče, když jdu ke koním bez ní. Ať chci nebo ne, tak ji musím prostě ke koníkům vždycky brát sebou, protože jinak by se zbláznila. Tohle je naše sedlovna. Chtěla jsem vám ukázat základní vybavení, který budeme potřebovat k běžnému tréninku, co se týče práce ze země. Takže já používám provazovku, tohle je moje šedá provazovka, taková ideální tloušťka, já mám ráda takový trošičku tlustější parelky, ale na dnešní trénink si vezmu ostřejší a tenčí provazovku. A tady můžete vlastně vidět i Parelyho vodítko. Parelyho vodítko se skládá z bezpečnostní karabiny, má přibližně 3 metry, 3,5 metru až 4 a na konci má vlastně práskačku, jak vidíte. Prodávají se v různých variantách, nejčastěji teda v černé a v takovéhleto bílo-černé. Já se tady vezmu i bandáže, ale nakonec vlastně zjistíte, že jsem ty bandáže vůbec nevyužila a proč, protože jsem absolutně líná je namotávat. Potom ještě nějaké to čištění, protože jsem vám chtěla ukázat nějaký základ toho čištění. No, tady vidíme sedla a neskutečný bordel s uzdečkama. Vezme si ohlávku a na louce hnedka uvidíte proč. A vy jste věděli, tyhle ty bičíky nejsou moje, ale moje je pouze tahle stavlaječka a ten praporek používám k tréninku, slouží k ukazování, zbavování strachu. Chápu, že se dají bičíky používat k ukazování stejně jako praporek, že to samozřejmě nemusí sloužit k bití koně. Bičík opravdu neznamená k mlácení koně, kdo to používá k mlácení, tak to beru jako za primitivního člověka, který si neumí poradit jinak než násilím. To, co dneska budeme dělat, nebude nic extra velkého, nic extra namáhavého. Začneme úplně od samého základu a to je, že přijdete za koněm, nějakým způsobem si ho odchytíte a ukážeme si, jak by se správně mělo kůň vodit na vodítku a nějaké další věci s vodítkem. Když vlastně budete dělat chybu už u samého základu, tak to se nakonec třeba projeví i v tom ježdění. Takhle jezdím za koníkama, přes léto jsou na velké pastvině. Jak můžete vidět, je to obrovská rozlehlá pastvina, takže občas docela sranda je tam hledat, protože jsou koníci třeba schovaní v lese a vůbec nejsou vidět. Lidi si často pletou pojem strach a respekt a zaměňují to, ale to, aby vás koně respektoval, neznamená, že se vás má bát. To, aby vás respektoval, znamená, že aby k vám měl určitou úctu a aby s vámi rád pracoval, pokud z vás bude mít strach a pokud ho budete být, tak jenom těžko si s ním získáte hezký vztah, protože když někoho fláknete, tak je naivní si myslet, že potom s váma bude o to radši pracovat. Jo, už jsem vám dneska říkala, jak ty boty jsou strašně krásná věc. Víte co? Ta louka je naprosto celá posetá krásnou trávou a je sucho, ale ne, ty koně zrovna musí být v místě, kde je prostě bahno. No, nenaštalo by vás to. Už jsem vám říkala, proč jsou ty boty naprosto nevhodná obuv ke koním. Výborná cesta. Člověk se občas ke koníku musí prodírat houštinou. Tady se koníci většinou schovávají před mouchama. Tak, jako prvního koníka můžete vidět Elišku, celým jménem Eliza Monarch. Bývalá dosti handa. Naprosto zbožňuju melouna, takže občas jim nakrájím šlupky od melouna, kousek jim tam nechám červenýho a koníci jsou spokojený. A tady vidíte tu moji mršku, ta dostane melounek až potom. A tady je Jasper, to je taťkův kůň. Tahle ta maska je úplně nová a podívejte, jak je hnedka roztrhaná. No, moc to nevydrží. Takže tady můžete vidět Maggie. A na tý vám dneska zkusím ukázat pár užitečných věcí a dát vám nějaký rady. Samozřejmě to, co budu dělat, každý považuje za správný něco jiného, takže já to nikomu necpu, nenutím. Psali jste mi, že bych měla natočit nějaké návody, jak pracovat s koněm, tak teda začneme a asi největší základ je teda vodění na vodítku, takže když si jdete pro koně, tak to je to první, co vlastně s koněm děláte, je, že ho vedete na vodítku, takže asi by bylo dobré tadyhle to si ukázat, než vůbec začneme si ukazovat něco.
trošičku důležitějšího, než se vůbec dostaneme k ježdění, protože ježdění to je vlastně až tím posledním bodem a tam, než člověk dojde, než se tam dopracuje, tak to chvilinku trvá. Je dobrý na to nepospíchat, protože jakmile pospícháte, hlavně abyste co nejdřív jezdili, tak si toho koně většinou zkazíte hned do začátku. Nemělo by se nikdy pospíchat. Pokládám, že většina z vás parelku navázat umí, není to nic složitýho. Maggie má nemocný ouška, když už jí sundávám masku proti mouchám, tak musím být hodně opatrná, protože koně, co vlastně tady s tím trpějí, tak je to vlastně bolí, takže mám někdy problém jí nadávat úzdečku anebo masku, protože je na ty ouška prostě hodně citlivá, takže musím dávat pozor. Svýho psa velice miluju, ale v určitých chvílích bych ho asi zabila. A úplně nejlepší je, když se vám do toho lehne a potom jí vezete v tom kufru auta. Zaručeně nemá smysl to auto mít. Tak jo, jsme tady, jelikož tady na té louce nemám žádný bydlo, takže jako bydlo nám poslouží strom. Teď si ukážeme zásadní věc. Teď všichni, co jste tady, si na chvilinku stopněte video. Já tady teď dělám takovou věc a vy mi napište do komentářů. Napište mi tam, stopněte si video a napište mi do komentářů, co je tady opravdu nehorázně hodně špatně. Tak, uzel si samozřejmě odvážu. Co je tady špatně, je nejenom špatný uzlování. Já jsem na uzly opravdu takový trošičku imbecil. Takže já jsem si svého koně musela naučit tak, aby se mu uvazovat nemusela a aby mi učištění usedlání stál bez toho, aniž by byl uvázaný. Problém dnešních lidí často je, že zaměňují ohlávku a pareliho ohlávku. Pareliho ohlávka slouží pouze na trénink a na vodění koně, nikoliv na uvazování. Tohle si zapamatujte. Je opravdu hodně ostrá a je hubená. A když ten kůň se nedej bože splaší, něco se může se vždycky cokoliv stát, nikdy to nemáte plně pod kontrolou a máte ho takto uvázaného, tak ten uzlík tady se mu utáhne a jelikož je to vlastně celé jenom z provazu, tak se nemá kde co urvat. Na té ohlávce se vám opravdu ty kovové části urvou a ten koník se z toho nějakým způsobem dostane bez nějakého většího zranění, kdežto ten provaz, tam se nemá co urvat, tam se mu to celému utáhne koni na té hlavě a on jak vlastně jde proti tlaku, tak se mu to utáhne takovým způsobem, že si to může až zaříznout do kůže a opravdu z toho vznikají ošklivá zranění. Takže nikdy neuvazujte napevno koně na stání za paraliho ohlávku. Nikdy za provazovou ohlávku neuvazovat. Pokud to víte a děláte, to je to od vás nezodpovědný a nebezpečný. A můžete tím koni opravdu hodně ublížit. Tak, to by bylo k nějaké bezpečnosti. Tak tady můžete vidět, že jsem si koně postavila někam do prostoru. Nemusí být uvázaný, stojí mi na místě. Jak tadyhle z toho docílím? Koně si někam postavím, tam, kde chci, aby stál. Začnu čistit, nebo dělat nějaké věci. Pokud ten kůň udělá nějaký krok, třeba doleva, já ho zpátky vrátím na jeho původní místo. Když ho vždycky vrátíte, tak kůň zjistí, že se mu to nevyplatí a že ačkoliv kamkoliv vždycky odejde, tak vy ho zase zpátky vrátíte, on si tím nepomohl a tak pro jeho dobro raději bude opravdu nakonec stát na tom místě. Kdybyste to měli na začátku udělat třeba 30krát a dělali to týden, tak zaručuju vám, že prostě za pár dní ten kůň bude stát na místě a nikam nepůjde, on to nebude mít zapotřebí. Protože ví, že ho stejně vždycky vrátíte zpátky na místo a že se mu to nevyplatí. To, co vám teď tady chci ukázat, je snížení hlavy. Snížení hlavy se trénuje proto, že když třeba nadáváte úzdečku, tak kuň vám zvedne hlavu hrozně vysoko a vy tam skoro ani nedosáhnete. A nebo koni češete hřívu a zase tak dejší má vysoko, a nebo něco zaplétáte, nějaké copánky a vy chcete mít snažší manipulaci, tak potřebujete, aby měl kuň hlavu dole. Je to jednoduchý. Ruku položíte mezi jeho uši. Potom budete mírně tlačit směrem dolů. Jakmile vám kuň povolí a malinka to sníží hlavu, tak vy okamžitě povolíte vaší ruku a necháte mu klid. Pokud hlavu zase zvýší, tak vy to budete opakovat. Kuň to za chvilku pochopí a vždycky, když mu sáhnete na hlavu a budete tlačit mírně dolů, tak vám tu hlavu sníží. Já to teda dělám hlavně proto, protože když má kůň hlavu nad kohoutkem, znamená to, že není v uvolněné poloze,
když má hlavu svěšenou dolů, je v uvolněné poloze. Mu na tu hlavu tlačíte ne moc silně a ani ne moc slabě. A tlak nezvyšujeme. Vy stále držíte v nějaké jednotné síle. Tak abych se vám taky ukázala na kameru. Tady můžete vidět snadnou manipulaci, třeba při čištění si potřebujete koně otočit do nějaké polohy. Takže tady vám teď ukazuju otočení kolem zadku. Tak, tady vám teď záměrně ukazuju, tak jak by se kůň vodit neměl. Kůň by se neměl vodit s nataženým vodítkem, to znamená, že já jdu a schválně toho koně opravdu tahám. To znamená, že mám vodítko natažené a nedej bože si to chytnu úplně až u hlavy, takhle jak vidíte u té karabiny a takhle ho vedu. Kůň potřebuje cítit ve vás oporu a jistotu. Když budete chodit s prověšeným vodítkem, tak prostě pro toho koně to je nějaká svobodná volba. Potom dále, že mu dáte větší volnost, že v něj vkládáte nějakou důvěru. A za třetí, když vy budete chodit uvolněně a budete na povoleném vodítku, tak dáváte na jeho koni, že vy jste uvolněný, že se nic neděje. Pokud budete chodit s nataženým vodítkem, pro koně to je prostě znamení, že opravdu ho držíte zkrátka proto, protože se něco děje a nebo že se něco může stát a proto může být nervózní. Když budete s koněm po silnici, kde jezdí auta, kterých se kůň bojí, s křečovitě držícím vodítkem, tak ten kůň to z vás prostě vycítí a tím, jak ho takhle držíte zkrátka, tak o to víc on se těch aut bude bát. Takže my vlastně nechceme koně tahat, chceme chodit na uvolněném vodítku, ale teďkon teda vyvstává otázka, jak koně rozejdu. Jak koně rozejdu bez toho, aniž bych ho vlastně tahala na napjatém nebo napnutém vodítku. Je to taková zajímavá technika, já tomu říkám bam bam, protože ono se tam opravdu tohleto dělá. Proč tohleto bam bam? Já zatáhnu, dám mu tím najevo, že se má rozejít krátkým škubem dopředu, že vlastně dvakrát to tím vodítkem udělám. Vlastně ten kůň, než stihne jakkoliv zareagovat, tak vodítko už je zase dávno jakoby povolené. To znamená, že vy mu tím dáváte svobodný výběr, jestli to má udělat nebo nemá udělat. Když ho do něčeho nutíme, to znamená, že to chceme, aby on to udělal, ale už volba na to, aby to udělal, není na něm. On se nemůže rozhodnout, jestli chce nebo nechce. Ale tady vás prostě většinou poslechne mnohem lépe, protože bude mít tu jistotu v tom, že vy máte prostě povolený vodítko a on vás poslechne už jenom proto, protože vlastně dostal na výběr a vy jste mu dali určitou svobodu. Když budete chodit na nataženém vodítku, to svobodu mu seberete a svoboda je pro koně prostě v životě to nejdůležitější a jakmile mu ji dáte, tak prostě on vám to třikrát tolik vrátí v tom, že vás bude správně poslouchat. Tady vidíte krásný cvik na další nějakou důvěru koně. Pro koně je strašně důležitý se k vám otočit vlastně zádí, protože kůň většinou k vám vždycky bude stát raději hlavou, protože na vás lépe vidí a má vás tím pádem pod kontrolou. Kdežto, když se na vás otáčí takovýmhle způsobem, tak je to pro něj zranitelnější poloha. Proto je dobré tohle s tím trénovat. Zkuste to s ním na obě dvě strany. Je to jednoduché, mu prostě přehodíte vodítko přes hlavu a potom takhle za zadní nohy a takovýmhle způsobem by se k vám kůň měl otočit jakoby druhou stranou. Někteří koně s tím opravdu mají problém, pokud s tím váš kůň nemá problém, jedině dobře. Pro koně je to opravdu zranitelná poloha. Já dále cvičím s vodítkem, různě s ním mávám, zkouším vodítko házet přes nohy, přes záď, přes krk, přes hřbet, kde má vlastně sedlo, aby si vlastně zvykl na nějaké ty doteky tím vodítkem, aby se vlastně nebál, aby věděl, že je všechno v pořádku. Opravdu nějaká práskačka na konci padlého vodítka neslouží k nějakému bití, opravdu ne, pouze jenom na naznačování. Abychom si ukázali, jak to skutečně má vypadat, když vám to dobře funguje, tak to poznáte úplně jednoduchým způsobem. Ten kůň by vás měl poslouchat jako hodiny i bez vodítka. To znamená, já si můžu vyzkoušet to, jestli mi to funguje úplně jednoduše. A to tak, že koni sundám vodítko a to, co jsem dělala s vodítkem, si vyzkouším bez vodítka. Kůň by vás měl úplně následovat, protože ví, že s vámi je mu dobře a že když vás bude poslouchat, tak dostane tu pauzu, kterou opravdu má tak rád, takže já můžu chodit kam chci a kůň bude chodit za mnou.
Když mě poslechne a je to všechno v pořádku, poslechl mě, já mu dám pauzu. A vlastně vidíte, že mě to funguje. Tady můžete zase vidět couvání na úplně nějaký minimální tlak, ale vlastně to, že mi tohleto funguje, to nemám jenom z prostého chození na vodítka, to musím upřímně říct, je v tom více, je v tom ještě kruhovka. V kruhovce vlastně získáte to, že ten kůň vlastně zjistí, že jedině s vámi je mu dobře. Co se týče cviku v kruhovce, pokud budete chtít, tak není problém, a abych natáčela další videa, tak vám natočím například v dalším díle, jak vlastně toho koně naučit to, aby za váma takto chodil. Takže to, že on takhle za mnou tady chodí bez vodítka, už je také způsobeno tím, že máme už za sebou jistý trénink. Tady kůň nechce, ale já nezvyšuju svoji pobídku, stále se ho dotýkám úplně stejně, nepřitlačím o nic víc, o nic míň, prostě počkám, jak kůň zareaguje. Kůň zareagoval hezky a dostal za to krátkou pauzu. Tady vidíte zase otočení kolem zadku, nad přední nohou na lopatce se ho dotknu. Když mu takhle položím ruku z druhé strany krku a tlačím mírně k sobě, tak kůň by automaticky měl ustupovat tomu tlaku a měl by se začít otáčet. Takže opravdu manipulace s koněm by měla být pro vás snadná. Že prostě, když bude poslouchat, tak já na něj nebudu vyvíjet nepříjemný tlak a naopak mu věnuji pauzu, což je prostě pro koně to nejdůležitější, to vypauzování. Pauzování je opravdu dobré se naučit. To, když budete dělat, že vždycky, když vás poslechne, tak vy ho odměníte pauzou, tak ten kůň vás opravdu pak začne poslouchat mnohem víc, protože bude vědět, že kdykoliv něco pro vás udělá dobře, tak vy ho odměníte, tak on se pak bude snažit a opravdu to pro vás bude dělat dobře, schválně a neustále. Takže kdo to video dokoukal až sem, tak já vám moc děkuju. Pokud se vám video líbilo, určitě mi hojte palec nahoru. Pokud se vám nelíbilo, dejte palec dolů a napište mi do komentářů proč. Můžete mi napsat do komentářů nějakou kritiku a pokud budete až tak strašně moc nadšený, tak mi to video klidně můžete sdílet. Budu strašně ráda. Nicméně já jsem vám na konci minulého videa slíbila, že na konci mých videí budou vaše obrázky, takže teď si do toho vypustíme, já vyberu pár obrázků, co jste mi poslali. Poslali jste mi jich opravdu mraky, proto vyberu vždycky jenom nějaké a ty teda dám na konec videa. Některé obrázky opravdu povedené a je vidět, že jsou všechny kreslené s takovou tou vášní a náruživostí. Strašně moc vám za to děkuju. U dalšího videa se můžete těšit na zbavování strachu koně, tak aby vám potom v terénu nebo kdekoliv jinde, když s ním třeba půjdete i na vodítku, se nebál nových předmětů, nových míst a tak dále, aby vám prostě důvěřoval a šel za vámi. Takže se těším u dalšího videa a čau!